V dnešním díle vám natočím návod na pleteného medvídka. I když se vám výroba medvídka může zdát složitá, tak vězte, že je jednoduchý. Medvídek je pletený z příze firmy Himalaya Everyday a můžete si ho uplést z jakékoliv vlny. Čím je vlna silnější a jehlice větší, tím bude medvídek větší. Čím tenší vlna, menší jehlice, medvídek bude menší. Na nohu si naberu 24 ok. Mám nabráno 24 ok. První oko sejmu a teď si z každého očka upletu dvě. A takovým způsobem si každé další oko rozpletu na dvě. Poslední krajové oko upletu obratce. Teď po rozpletení mám na jehlici 46 ok. Druhou řadu upletu obratce, krajové oko sejmu a pletu až do konce řady obratce. Do konce řady pletu obratce. Dopletla jsem řadu obratce a teď budu plést lícovým žerzejem ještě dalších 14 řad. To znamená řada hladce, řada obratce, řada hladce, řada obratce. Ještě 14 řad. Končit budu řadu obratce. Takže toto je hladce. A do konce řady pletu hladce. Poslední oko krajové pletu obratce. Takže lícovým žerzejem upletu ještě 14 řad. Řada hladce, řada obratce. Mám dopleteno celkem 15 řad lícovým žerzejem a teď budu ujímat. Krajové oko sejmu a 8 ok upletu hladce. 2, 3, 4, 5, 6, 7. Takže i s krajovým okem mám na jehlici 9 ok, 2, 4, 6, 8, 9. A teď budu 14krát splétat po dvou. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15,
by mi mělo zbýt 9 oček. 2, 4, 6, 8, 9. Takže 8 uplatů hladce je 3, 4, 5, 6, 7, 8 a krajové platu uvratce. Další řadu platu obratce. Krajové oko sejmu. A do konce řady platu obratce. Na jehlicích mi zbývá 32 ok. V další řadě budu ještě jednou ujímat. Krajové oko sejmu, 8 ok uplatu zase hladce, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 a teď 7krát spletu 2 očka, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Osm oček uplatu hladce. A krajové obratce. Další řadu uplatu ještě obratce. A už od této řady budu potom počítat 40 řad lícového žerzeje. Takže tuto řadu ještě uplatu obratce. Pletu celkem 40 řad do výšky lícovým žerzejem. Můžete plést rovně, to znamená řadu hladce, řadu obratce, řadu hladce, řadu obratce, s tím, že si potom nohu sešijete celou. Já si práci rozdělím na 4 jehlice, abych mohla plést po kruhu.
A budu pokračovat 40 řadami lícovým žerzejem. Jelikož budu plést kruhovými řadami, tak budu plést jenom hladce. Kdo si bude chtít nohu i ruku sešít celou, tak plete řadu hladce, řadu obratce. Pokračuju lícovým žerzejem 40 řad. 40 řad je upletených. Teď si nožku ukončím. Upletu ještě 4 hladce. Teď třikrát spletu po dvou, to znamená jednou, dvakrát třikrát. Teď upletu 5 hladce, 1, 2, 3, 4, 5 a znovu třikrát spletu 2. Jednou, dvakrát. Třikrát. A 4 hladce. 1, 2, 3, 4. Teď si upletu ještě jednu řadu dokola. A nožku si ukončím. Spletu 2 hladce. Očko vrátím na jehlici. Spletu 2 hladce.
se vrátím z platu dvě hladce. Vrátím zpět dvě hladce. Vrátím zpět dvě hladce. A takovým způsobem si nožku končím. Hlavu začnu na 11 oček. Jedenáct, dva, čtyři, šest, osm, deset, jedenáct. Začínám hlavu plést od temena. Pletu první oko sejmu. Do konce řady si budu plést obratce. V další řadě si oka rozpletu. Na dvě. Čtyři. Pět. Šest. Sedm. 21 platu obratce. Tak teď mám na jehlici 21 ok. Další řadu upletu obratce.
A v další řadě ještě budu zase přidávat. Takže si zase všechna oka rozpletu na dvě. A hlavičku začínám plést odzadu. Takže odzadu do předního dílu. Takže z každého oka upletu dvě. Poslední krajové upletu obratce. Teď mám na jehlicích 41 ok. Dále budu pokračovat obratce. A od této řady počítám 5 řad lícových žerzejí. To znamená, když nebudete plést do kruhu, tak to bude jedna řada hladce a druhá řada obratce. A hlavičku si potom můžete sešít. Tak tohle bude první řada z 5 lícového žerzeje. A já si teď rozdělím jehlice do kruhu, abych nemusela tolik toho sešívat na hlavě. Takže pletu druhou řadu. A rozdělím si očka. Očka si do kruhu rozdělím rovnoměrně. Vychází to asi po 10. No, vychází to po 10. Jedna na jedné je 11. Tak toto je druhá řada. Kdo plete rovně, bude pokračovat obratce.
Kdo bude plést do kruhu, bude pokračovat hladce. To znamená, že kdo plete na dvou jehlicích, tak bude pokračovat na druhé straně obratce. A kdo plete takhle do kruhu, tak bude pokračovat hladce. Takže to byla druhá řada. A teď si upletu třetí. No a takhle budu pokračovat pět řad. Pět řad lícovým žerzejem. Mám upleteno pět řad. A teď budu zase přidávat oka. Jedno upletu a druhé rozpletu na dvě. Pletu a rozpletu na dvě. Pletu, rozpletu na dvě. Pět řád mám upleteno a teď si rovnoměrně přidám 16 oček, abych měla 57 ok na jehlicích. Jo, 16 jsem říkala. Takže upletu dvě. To je jedno. Rozpletené. Dvě. Tři. Rozpletu čtyři, pět, šest. Sedm, jo, teď je sedm, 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 osm. Devět, deset, jedenáct, dvanáct, třináct, čtrnáct, patnáct. Nice.
tady. Takže jsem přidala 16 oček, tak nějak rovnoměrně. A na jehlicích by mělo být 57 ok. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 22, 24, 26, 28, 29, 20, 30, 32, 34, 36, 38, 40, 42, 43, 44, 46, 48, 50, 52, 54, 56, 57, tak tady mám 57 ok, tak nějak rovnoměrně přidaných. A dál budu pokračovat 21 řad lícovým žerzejem. To znamená, že já budu plést 21 řad jen hladce po kruhových řadách. Kdo bude hlavičku sešívat, tak bude plést řadu hladce a řadu obratce. Takže 21 řad kruhovými řadami jen hladce. A nebo kdo neplete kruhovými řadami, kdo plete jenom na dvou jehlicích, tak řada hladce, řada obratce. 21 řad mám upletených. A teď budu po dvou očkách splétat až do konce. Vždycky spletu dvě oka. A takovým způsobem splétám až do konce řady. Na jehlicích by mi mělo zůstat 28 oček. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29. No, tak to je jedno. 28 nebo 29. Jedno očko už se tam ztratí. Dále pokračuju 9 řad lícovým žerzejem. To znamená, já pletu do kruhu, takže upletu 9 řad jen hladce. Kdo bude hlavičku sešívat, ten plete řadu hladce, řadu obratce. Tak 9 řad lícovým žerzejem. První řada upletena a teď ještě 8. 9 řad mám upletených a teď už hlavičku pomalu ukončím. Ještě jednou spletu po dvou očkách.
mám vpleteno. Na jehlicích mi zbývá 15 oček, která uzavřu. Když tam bude jedno míň nebo jedno víc, tak se nic neděje. A ještě si upletu jednu řadu. Ještě si upletu jednu řadu hladce po kruhu. Doplete rovně a bude se šívat. Si uplete řadu obratce. Řada je upletená a teď už se hlavu uzavřu. Spletu dvě očka. Spletu dvě. Vrátím na jehlici. Spletu dvě. Spletu dvě. Vrátím zpět. Spletu dvě. Vrátím. Spletu dvě. Takhle vypadá hlavička. Tady, jak jsme začínali, bude zadní díl. Teď si upletu ouška celkem 4x. Na ouška si naberu 10 ok. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9,
Teď pletu řadu obratce, první oko sejmu a ostatní oka pletu obratce. Vrátím. První oko sejmu a dvě očka si rozpletu a jedno očko si rozpletu na dvě. Dále pletu do konce hladce. Předposlední oko si zase rozpletu na dvě. Krajové oko upletu obratce. Takže mám teď na jehlici 12 ok. 2, 4, 6, 8, 10, 12. Další řadu pletu obratce. Krajové oko sejmu, druhé očko si rozpletu na dvě, a pletu hladce. Předposlední oko si zase rozpletu na dvě a krajové upletu obratce. Na jehlici mám 14 ok. Další řadu pletu obratce, krajové sejmu a pletu obratce. Ještě jednou budu rozplétat oka, krajové sejmu a druhé očko zase rozpletu na dvě. Pletu hladce. Předposlední zase rozpletu na dvě. Teď mám na jehlici 16 ok. Další řada bude zase obratce. Sejmu. Thank you.
krajové oko. Sejmu. Dvě oka spletu hladce. Dvě oka upletu hladce. Jedno. Druhé. A teď třikrát spletu dvě oka hladce. Jednou. Dvakrát. Třikrát. Dvě oka hladce. A dvě zase spletu hladce. Krajové upletu obratce. Řada obratce. Tak a můžu ouško ukončit. Spletu dvě. Vrátím na jehlici. Spletu dvě. Vrátím. Spletu dvě. Vrátím. Spletu dvě. Vrátím zpět. Spletu dvě. A tak až do konce. A uško mám hotové. Potom je budeme takhle sešívat. Čtyři ouška. Na ruce si nahodím devět ok. Dvě. Tři. Čtyři. Pět, šest, sedm, osm, devět. Řadu upletu obratce. V další řadě budu přidávat oka. První oko sejmu. A nahodím si rozpletu očko. A znovu rozpletu.
Rozpletu ta oka na dvě. Poslední krajové oko upletu obratce. Obratce. A na jehlici bych měla mít 16 ok. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16. Další řadu upletu obratce. Této řadě ještě oka budu přidávat. Tak sejmu. Tři oka upletu hladce. Čtvrté si rozpletu na dvě. Dvě oka upletu hladce. Zase si rozpletu na dvě. Jedno hladce. Rozpletu na dvě. Dvě hladce. Rozpletu. A musím se podívat, aby mi tady vyšlo 23 oček. Takže 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 17, 18, 19, 20, 21 spletu, 22 a poslední 23. Takhle rovnoměrně přidám očka, aby mi na jehlicích vyšlo 23, 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20, 23. A teď si upletu řadu obraceště. Na jehlici mám celkem 23 ok a teď upletu 40 řad lícovým žerzejem. Znamená, kdo bude sešívat, plete řadu hladce a řadu obratce. Já si přehodím jehlice do kruhu. Spojím do kruhu a pletu 40 řad hladce.
Tak ručku mám upletenou, 40 řad a teď si očka ukončím. Budu splétat dvě. Budu splétat vždycky dvě oka. Očka jsem spletla po dvou a zbylo mi 12 oček na jehlici. Takže teď upletu ještě řadu obratce. A ukončím. Spletu dvě očka. Dvě očka spletu. Vrátím zpět na jehlici. Spletu. Vrátím zpět, dvě očka spletu, vrátím zpět,
nechám si takovou další část příze, abych mohla potom ručku přišít. Na medvědí bříško naberu 15 ok. Upletu řadu obrace, krajové sejmu a pletu obrace. V další řadě budu očka přidávat a bříško začínám plést od krku. Teď budu přidávat první oko sejmu a můžu si přidávat i tady tímto způsobem. Buď oko rozpletu, nebo si přidám takto. Před každým okem si jedno přidám. Poslední krajové pletu obrace. A na jehlicích bych měla mít 29 ok. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 22, 24, 26, 27, 28, 29, 20. 29 ok. Další řadu upletu obrace. Do konce řady pletu obratce. V další řadě budu přidávat očka takovým způsobem. Sejmu, upletu jedno oko hladce, jedno očko přidám, upletu dvě hladce, jedno očko přidám, dvě hladce, očko přidám, jednou hladce, další očko přidám. Jedno hladce, další očko přidám, jedno hladce, čtvrté očko přidám, jedno hladce,
páté očko přidám. Jedno latce. Přidám šesté očko. Jedno latce. A sedmé přidám. Dvě oka latce. Rozpletu. Přidám oko. Jedno. Další očko přidám. Druhé. Třetí. Hladce. Čtvrté. Sedmé. Tak dvě oka hladce a poslední obratce. A na jehlicích máme 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20, 21, 22, 23, 24, 26, 27, 38, 40, 42, 43, 44, 45 oček máme na jehlici. A další řadou pokračuju obracem. A s touto řadou upletu 5 řad lícovým žerzejem. Já si zase spojím pletení do kruhu. Ale kdo by chtěl plést jenom na dvou jehlicích, tak bude plést řadu obratce, řadu hladce. A tak upleteme 5 řad. Takže toto je první z 5. To byla první z 5 řad. A teď já si spojím do kruhu a budu plést druhou řadu.
Tak to byla druhá řada z pěti. A pokračuju už do kruhu třetí řadou. Tímto způsobem upletu pět řad. Já, protože pletu po kruhu, tak budu plést jenom hladce. A ten, kdo plete na dvou jehlicích a z větší části bude medvídka sešívat, tak plete řadu hladce, řadu obratce. Celkem pět řad. No, tak to jsem se spletla. To jsem se s těma řadama spletla, budu plést ne pět, ale devět řad. Takže tímto způsobem upletu devět řad. Devět řad lícovým žerzejem. Mám upleteno devět řad lícovým žerzejem. A v další řadě budu zase očka přidávat. A upletu sedm okladce, dvě, tři, čtyři, pět, šest, sedm a za sedmým očkem jedno přidám. A takhle až do konce. Sedm okladce. Jedna, dvě, tři, čtyři, pět, šest, sedm a přidám očko. Jedna, dvě, tři, čtyři, pět, šest, sedm. Přidám. Jedna. Dvě, tři, čtyři, pět, šest, sedm. Přidám. Jedna, dvě, tři. Šest, sedm a přidám. Jedna, dvě, tři, čtyři, pět. Šest, sedm a přidám. Tak. A na jehlicích teď mám 2, 4, 6, 8. 10, 12, 14, 16, 18, 22, 24, 25,
26, 28, 30, 32, 34, 36, 38, 40, 42, 44, 46, 48, 51 oček. 51 oček. A ono tady na tom to celkem ani nezáleží, jestli je tady 49, 50, 52. Je to bříško, takže tam se to ztratí, ten počet. A dále budu pokračovat zase po kruhu. Kdo plete na dvou jehlicích, tak plete řadu. Obrace, hladce, obrace, hladce. Já pokračuju do kruhu, takže pletu pořád hladce. Takže teď upletu pět řad hladce. Pět řad lícovým žerzejem. Takže pokračuju. Takovým způsobem upletu ještě pět řad. Mám upleteno pět řad. A v další řadě budu zase přidávat. Upletu. Upletu 24 oček hladce. A přidám jedno očko. Druhé očko. Třetí očko. Čtvrté očko. A páté. A dopletu do konce řady. Tři, čtyři, pět, šest, sedm, osm, devět. Deset, jedenáct, dvanáct, třináct, čtrnáct, patnáct, šestnáct, sedmnáct, osmnáct, devatenáct, dvacet, jedna, dvacet dva,
přidáno. A teď upletu 9 řad lícovým žerzejem. Ještě 9 řad pletu já po kruhu, takže budu plést 9 řad hladce. Kdo plete jenom na dvou jehlicích a bude potom medvídka sešívat, tak ten bude plést řadu hladce a řadu obratce. A já pletu 9 řad po kruhu hladce. 9 řad je upleteno. A teď budu očka ujímat. Pletu si 24 ok hladce. A teď ujmu takovým způsobem. Přetáhnu si očko na jehlici, upletu hladce a přetáhnu přes očko upletené. Jedno oko upletu hladce. A ještě jednou stejným způsobem beru očko. Jedno oko hladce. Teď si dvě očka spletu dohromady, jedno hladce a znovu spletu dvě dohromady. A 24 ok upletu zase hladce. 3. A ostatní oka dopletu hladce. I kdyby vám to nějak přesně nevycházelo, tak to nevadí. Ono se to na tom bříšku ztratí. A teď si upletu 5 řad hladce. Takže já pletu po kruhu, tak upletu 5 řad hladce. Kdo bude medvídka sešívat a plete na dvou jehlicích, tak ten bude plést řadu hladce a řadu obratce. Tak to je první řada.
a pletu po kruhu 5 řad hladce. 5 řad je upleteno, teď budu zase ujímat. Pletu 21, 22 ok, 4, 5. 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. 21, 22. Očko si přesunu, druhé upletu a to přesunuté přes to první přetáhnu. Jedno hladce. Očko si přesunu, druhé upletu. To přesunuté přes to první přetáhnu. Jedno hladce. Dvě oka spletu dohromady. Jedno hladce. Dvě oka spletu dohromady. A zbytek oček upletu hladce. Teď upletu ještě dalších 5 řad lícovým žerzejem. To znamená po kruhu 5 řad hladce, kdo plete jenom na dvou jehlicích, tak řadu hladce, řadu obratce. A já pletu 5 řad po kruhu hladce. 5 řad mám upleteno. Teď si budu splétat po dvou očkách. Až do konce řady spletu po dvou očkách. Si upletu ještě jednu řadu hladce. Kdo plete na dvou jehlicích, uplete řadu obratce. A bříško ukončím. Spletu dvě, vrátím zpět na jehlici, spletu dvě, vrátím zpět, spletu dvě, bříško máme hotové. A tady máme všechny díly na medvídka. Bříško, dvakrát ruce. Dvakrát nožky.
hlavička. A čtyřikrát ouška. A teď si to sešijeme. Nožku jsem si převrátila na rubovou stranu a sešiju. Nožka je sešitá a stejným způsobem sešiju i druhou nožku. Teď sešiju ručky. Bříško si sešiju takovým způsobem, že si naberu všechna očka na jehlu, že si podeberu všechna očka. A dírku stáhnu. Pořádně zapošiju. Plnění medvídka jsem si v Jisku koupila takovou drať, kterou se plní polštářky. Tou drtí si teď naplním bříško. Bříško vycpu a zase si stáhnu tady nahoře.
Kdo pletl medvídka jen na dvou jehlicích, tak ten bude sešívat všechny volné strany k sobě. Tady máme nejdůležitější část medvídka a to je hlava. Tady budeme sešívat čumáček. Já si hlavičku převrátím zase na rubovou stranu. Očka naberu a zase je stáhnu. Teď si část hlavičky naplním drtí. Mám vycpánou část hlavičky. Teď si naznačím, kde přijdou očka. Navlaču si nit. V tom místě, kde chci mít očka, si vypíchnu jehlu z přízí. Takhle zevnitř. A zase zpět. Vypíchnu ji tady někde v těchto místech dole. A nechám volně. Protože potom budu takhle očka stahovat. Někde tady v těch místech se bude potom hlavička přišívat k tělu. Tak ještě jednou. Se tady vypíchnu. Protáhnu. Tak. Si tady můžu buď vyšít očka, já dávám přednost tady těmto plastovým. Takže si ho přetáhnu na druhou stranu. A zafixuju. Druhé. Tak tady mám očka. A přidělám si i čumáček. Teď si drtí dovyplňujeme hlavičku.
Teď si sešiju hlavičku a zároveň si ji vytvaruju. Aby medvídek vypadal jako medvídek, tak mu musíme vytvarovat tady čumáček. Tady, co jsme si nechali ty dvě nitě dole, tak stáhneme očka. Tady dole si to zafixujeme. Tak hlavičku si hezky vytvaruju. Ještě si sešijeme ouška. Ty sešiju normálně po lícové straně. Takhle si je sešiju, přišiju k sobě kolem dokola. A tady tu spodní část si tak trošku přitáhnu, aby se ouško vytvarovalo. Aby získalo takový nějaký tvar. A přišel si ouška. Ouška mám přišité. Hlavička má tvar. A tady potom ještě vyšiju nějakou pusinku. Dále si přišiju hlavu tělíčku. Takhle kolem dokola si přišijeme hlavičku. Hlavička je přišitá. Teď můžeme přišit ručky. Tady si takhle nějak přišijeme ruce. Tak takhle ručku přišiju. A tady si ze spodu ještě vypíchnu, aby mi moc neodstávala od těla.
Takže si to prouleču takhle na druhou stranu tu přízi. A protáhnu si to medvídkem. Tu jehlu na druhou stranu. Do místa, kde bude druhá ruka. Takže takto, aby mi to takto dolů drželo pěkně. Tak tady to mám tak přichycené. A z druhé strany přišiju druhou ručku a udělám to stejně, zase to protáhnu na druhou stranu. Mám přišité ruce a teď si přišijeme nožky. K nožky si tady takhle dlouho přišijeme pěkně. Tady to stáhnu zase, stáhnu a přišiju a vedle přišiju druhou nožku. Medvídek je posešívaný, ručky má sešité, nožky. Tak a teď si medvídka obleču. Nejdřív mu upletu takovýhle bačkůrky. Na bačkůrky si nahodím 37 ok. Upletu první oko hladce, nahodím a 17 ok hladce. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17. Nahodím jedno oko hladce. Ještě jednou nahodím a 17 ok hladce. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17. Nahodím a poslední oko upletu taky hladce. V druhé řadě první oko sejmu. A všechna oka až do konce pletu hladce. I ta nahozená.
Tady mám nahoze na očko takovým způsobem, aby se mi tam neudělala dírka. Nahozené oko a krajové oko pletu taky hladce. V další řadě první oko sejmu. Upletu jedno oko hladce. Nahodím a 17 ok hladce. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17. Oko nahodím, 3 oka upletu hladce, 1, 2, 3. Další oko nahodím, 17 hladce. 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17. Zase jedno očko nahodím, opletu oko hladce a krajové také hladce. A v další řadě pletu zase všechna oka hladce, i ta nahozená. Ta nahozená pletu tak, aby se mi netvořily v pletenině dírky. V další řadě krajové oko sejmu, upletu 2 oka hladce, nahodím a 17 ok hladce. 16, 17, oko nahodím, 5 oček hladce, 5, nahodím 17 hladce, 17, 20. Sakra tož.
5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17. Nahodím dvě okalce a krajové také hladce. V další řadě pletu zase všechna okalce i ty nahozené. V další řadě pletu zase všechna okalce i ta nahozená. Mám upletenou řadu hladce. V další řadě oko sejmu. Upletu tři oka hladce. Jedna, dvě, tři. Nahodím, upletu 17 oka hladce. Tři, čtyři, pět, šest, sedm, osm, devět, deset, jedenáct, dvanáct, třináct, čtrnáct, patnáct. 16, 17, 18. Nahodím oko, upletu 7 hladce. 2, 3, 4, 5, 6, 7. Nahodím 17 hladce. 16, 17, nahodím tři oka hladce, a krajové oko taky hladce. V další řadě zase pletu všechna oka i s nahozenými. Na hladce krajové sejmu a pletu až do konce řady hladce. Ta nahozená očka, dávám pozor, abych je upletla takhle za tu zadní nitku, aby tam se netvořily, aby se tam netvořily dírky. Do konce řady pletu hladce i krajové, poslední oko také hladce. Řadu hladce mám upletenou a v další řadě budu pokračovat. Sejmu oko, čtyři upletu hladce. Nahodím 17 hladce.
oko nahodím 9 ok u pletu hladce. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Nahodím 17 hladce. 15, 16, 17, nahodím oko 4 hladce. 3. Další řadě krajové oko sejmu a všechna oka pletu až do konce řady hladce. Řadu hladce mám upletenou. Teď si vyměním barvu. A upletu si 4 řady bílou. Já už si tady práci spojím na 4 jehlice do kruhu. Sešiju jenom tady tu spodní část a zbytek budu mít po kruhu. Kdo nechce plést na 4 jehlicích, může si celou bačkurku uplést na 2 jehlicích a celou bačkurku potom sešít. A první řadu si budu plést obratce. Je to úplně jedno, jestli do kruhu nebo na 2 jehlicích. První řada je obratce. Rovnoměrně jsem si rozdělila na 4 jehlice. A teď budu pokračovat po kruhu. Další řadu budu plést hladce. Na 4 i na 2 pletu hladce. Další řadu, ať už kruhovou nebo na 2 jehlicích, pletu obratce.
Další čtvrtou řadou upletu hladce. A zase je to jedno, jestli pletu do kruhu, anebo na dvou jehlicích, prostě pletu hladce. Dopletla jsem čtvrtou řadu bílou barvou. Tady si můžu už tu bílou ustřihnout, to už nebudu potřebovat. A pokračovat budu hnědou. To tady trošku zafixovat, mi to nezavazí. Už pokračuju druhou barvou a upletu 21 ok hladce. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, dvě oka spletu takhle zezadu, dalších 11 upletu hladce, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, dvě oka zase spletu takhle ze zadu hladce a dopletu 21 ok hladce. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21. Jsem se asi někde přepočítala. Tak vždycky tohle. Tady jak je vidět ten bílý přechod, tak to bude vždycky lícová strana. Tuto řadu jsem upletla celou hladce, i na kruhových, i na jehlicích, když pletete jenom na dvou, tak taky tuto řadu pletete celou hladce. V další řadě na kruhových řadách budu plést 22 ok obrace, 11 ok hladce a dalších 22 obrace. Když pletu na dvou jehlicích, tak budu plést 22 ok hladce, 11 ok obrace a 22 ok zase hladce. Takže pletu
na kruhových, takže 22 oček platu obrace. Dvě, tři, čtyři, pět, šest, sedm, osm, devět, deset, jedenáct, dvanáct, třináct, čtrnáct, patnáct. Šestnáct, sedmnáct, osmnáct, devatenáct, dvacet. 21, 22. A já si tady zavěsím marker, abych nemusela pořád ta očka počítat. A teď upletu 11 oček hladce. To bude střed bačkůrky, přední část. To bude přední část bačkůrky. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, zavěsím si marker a zbytek 22 ok upletu obrace. 5, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Deset, jedenáct, dvanáct, třináct, čtrnáct, patnáct, šestnáct, sedmnáct, osmnáct, devatenáct, dvacet, dvacet jedna, dvacet dva, tady už jsem se dopočítala správně. Já pokračuju kruhovými řadami. Kdo plete na dvou jehlicích, je teď zase na lícové straně. V další kruhové řadě budu plést všechna oka hladce. Ten, kdo plete na dvou jehlicích, plete v lícové řadě všechna oka hladce. A zase dopletu k markeru, kde před markerem spletu dvě oka. Před markerem spletu ze zadu, odzadu takhle dvě očka. Přesunu marker a pletu zase 11 ok hladce. Úplně jedno, jestli je pletu do kruhu nebo na dvou jehlicích.
budou hladce v této řadě. A zase za markerem spletu dvě oka, takhle odzadu hladce. A zbývající oka do konce řady pletu zase hladce. V další řadě já v kruhové budu plést obratce, jen 11 prostředních oček mezi markery budu plést hladce. Kdo plete na dvou jehlicích, bude plést hladce a 11 prostředních oček bude plést obratce, protože je na rubové straně. Takže já pletu do kruhu další řadu. Obratce. Vroubkový, tady se nám tvoří takový vroubkový vzor. Práce. V této řadě se očka neujímají, vždycky jenom z lícové strany. A 11 prostředních oček pletu hladce. Do konce řady kruhové, do konce kruhové řady zase pletu obratce. V další řadě budu oka zase ubírat. Vždycky se ubírají ob jednu řadu. Kdo plete na dvou jehlicích, ubírá vždycky v lícové řadě, na lícové straně. Kdo plete do kruhu, jak já, ujímá co druhou řadu. A plést budu pořád stejným způsobem.
To znamená, další řadu budu plést všechna oka hladce do kruhu. Všechna oka hladce. A další řadu budu zase plést obratce, uprostřed hladce, obratce. V této řadě, kde pletu všechna oka hladce, budu tato dvě před markrem splétat, dokud nebudu mít na jehlicích dohromady 37 ok, tak dlouho budu ujímat. Pletu tak, aby jsem tady měla vroubkový vzor. A středba čkůrky, aby byl lícovým žerzejem. Ať už pletu na dvou nebo na čtyřech jehlicích, je to jedno. Takže opakuj pořád stejně, až do počtu ok 37. Mačkůrka je pletena takovým broubkovým vzorem a tady ta přední část je lícový žerzej. Dopletla jsem s ujímáním a na jehlicích mám 37 ok. Teď upletu ještě 4 řady vroubkovým vzorem. To znamená, kdo plete na dvou jehlicích, bude plést všechny 4 řady hladce. Já pletu do kruhu, tak budu plést řadu hladce a řadu obratce. Celkem 4 řady. Skončila jsem na rubové straně, to znamená, že začínám plést hladce. A pletu všechna oka až do konce kruhové řady hladce. Další řadu do kruhu pletu obratce. Kdo plete na dvou jehlicích, plete všechna oka hladce. Do konce kruhové řady všechna oka obratce. Třetí řadu všechna oka hladce. Jak do kruhu, tak na dvou jehlicích. A čtvrtá řada, zase všechna oka obratce. Kdo plete na dvou jehlicích, všechna oka hladce. K 4 řady vroubkovým vzorem jsou upletené a teď si mačkůrku ukončím. Ukončím si ji takovým pro mě obvyklým způsobem. Tak tady mám ukončený vroubkovým vzorem pačkurku. A teď si ještě dovnitř vpletu pružný, takový pružný lem. Vrátím si pačkurku. Obrátím si na rubovou stranu. Vezmu si
druhou barvu a odpočítám si tady třetí vroubek od vrchu. 1, 2, 3. A tady si naberu očko a protáhnu břízi. A takovým způsobem si tady v tom třetím řádku od vrchu ponabírám očka. Mělo by jich být 37 nebo 36, ať to vychází na pružný vzor. Jednohladce, jednoobratce. Takže tímto způsobem si tady naberu očka na pružný lem. Dovnitř té bačkůrky. Když pletu na dvou jehlicích, když budete plést na dvou jehlicích, udělám to úplně stejně. Jen potom na konci budu sešívat celou bačkůrku. Takže tímto způsobem si naberu uvnitř 36 ok. Já budu plést zase do kruhu, takže si ta očka naberu na 4 jehlice. Očka mám nabraná. A teď budu plést pružným vzorem. Hladce, obratce, 12 řad. Takže začnu hladce. A pletu po kruhu nebo na dvou jehlicích pružným vzorem oko hladce, oko obratce 12 řad. Takže teď už jednu mám, tak teď už budu plést 11 řad ještě. Takhle pružným vzorem hladce, obratce. Potom ukončím pružným lemem s nahazováním. Dvanáct řad pružného vzoru mám upleteno. Teď si ukončím takovým způsobem, aby byl kraj bačkůrky pěkně pružný. Oko upletu a tady další očko je očko obratce. To znamená, že nahodím od sebe, očko upletu obratce přehodím si přes něj to nahozené očko a ještě to upletené.
mám očko upletené hladce, tak si nahodím k sobě, upletu hladce, přehodím si to nahozené očko přes to první a tady to druhé přes to očko taky převleču, přehodím. Teď je zase očko obrace, takže nahodím od sebe, upletu, přehodím nahozené očko a přehodím druhé očko. K sobě, upletu, přetáhnu a druhé od sebe, upletu, protáhnu a druhé k sobě, upletu, protáhnu a druhé od sebe, protáhnu a druhé. Takže očko, které je pletené hladce, nahazuju k sobě, pletu, protáhnu a druhé očko taky protáhnu. Tak vypadá pružný kraj. Já si tady mačku rukou sešiju ze spodu. Kdo plete na čtyřech jehlicích, sešije jenom tady spodní část a kousek zadního dílu. Kdo plete na dvou jehlicích, sešije mačku rukou celou dohromady. Tak tady si potom udělám nějaké vázání, nebo si tady můžete vyšít kytičku nebo cokoliv. Teď upletu medvídkovi kalhotky, tady jsem si už upletla jednu nohavičku. Budou to takové další kraťasy. Tohle je kraj, ten bude takový zoubkovatý. Nohavičky si upletu dvě a pak si je spojím dohromady. Tak tady mám jednu. Nahodím si 37 ok. Já jsem si dala vlnu dvojitě, aby ty kalhotky byly takové pevnější. Dále upletu 5 řad lícovým žerzejem. To znamená řadu hladce, řadu obratce. Krajové oko sejmu a pletu řadu hladce. Do konce řady pletu hladce. Jen poslední krajové oko upletu obratce. Druhou řadu pleteme obratce. Krajové oko sejmu a pletu až do konce řady obratce. A tímto způsobem upletu 5 řad. První řadu hladce, druhou obratce, třetí hladce, čtvrtou obratce a pátou hladce. Mám upleteno 5 řad lícovým žerzejem. Teď budu plést ozdobné zoubky. První oko sejmu,
Nahodím k sobě a dvě oka spletu hladce. Nahodím k sobě dvě oka spletu hladce. A zase nahodím a dvě oka spletu. Nahodím dvě oka spletu. Nahodím k sobě dvě oka spletu. Nahodím dvě spletu. Nahodím dvě spletu, nahodím. Otočím. A v další řadě pletu hladce. A od této řady pokračuju zase pěti řadami lícového žerzeje. To znamená řada hladce, řada obratce, řada hladce, řada obratce. Krajové oko sejmu. Nahozená očka si upletu takhle ze zadu. A krajové oko pletu obratce. Další řadu pokračuju obracem, krajové oko sejmu a pletu obrace. Tak tohle je druhá řada z pěti. Třetí upletu hladce, čtvrtou obratce a pátou zase hladce. Takže mám pět řad lícovým žerzejem, zoubky s nahozením a zase pět řad lícovým žerzejem. Dalších pět řad lícovým žerzejem mám hotovo. Další řadu upletu hladce. Takže jsem na rubu. Krajové oko sejmu. A tuto řadu do konce upletu hladce. Poslední krajové oko pletu obratce. Otočím a v další řadě budu očka rozplétat. A budu rozplétat každé oko. Jen krajové sejmu a další oko rozpletu na dvě. Další oko taky rozpletu na dvě. A každé očko až do konce řady si rozpletu na dvě oka. Tak takhle si až do konce řady rozpletu každé oko. Krajové první sejmu a poslední upletu obrace. Mám přidáno. Otočím na rub. A upletu si devět řad lícovým žerzejem. To znamená zase řada obrace, řada hladce. Protože jsem na rubu, tak budu plést řadu obrace. Krajové oko sejmu a všechna oka až do konce řady si upletu obratce.
tímto způsobem si upletu 9 řad. Tohle je první řada z 9. Takže tuto první řadu upletu obratce, druhou hladce, třetí zase obratce, čtvrtou hladce, lícovým žerzejem 9 řad. 9 řad lícovým žerzejem mám upleteno. A teď budu očka po obou stranách ujímat. Upletu si zase 6 řad lícovým žerzejem, to znamená řada hladce, řada obratce. A v každé řadě na začátku a na konci si jedno očko ujmu. Upletu si 6 řad, to znamená, že ujmu 12, to znamená, že ujmu 12 oček dohromady. Na jehlicích by mi mělo poté zbýt 61 ok. A budu to dělat takovým způsobem. Krajové oko sejmu, druhé upletu a ukončím. Takže jedno očko jsem ubrala. Teď upletu do konce řady hladce. Poslední dvě očka si spletu hladce a poslední krajové upletu obratce. A v další řadě zase budu ujímat. Krajové oko sejmu. Oko upletu obratce. A to krajové přes něj přetáhnu. A další očka upletu až do konce obratce. Předposlední dvě očka spletu obratce a krajové pletu obratce. Tak tohle byla druhá řada z 6. A takovým způsobem upletu dohromady 6 řad. To znamená, dvě už jsem upletla, tak ještě 4. Tohle bude třetí řada a zase to bude stejně sejmu. Upletu a přetáhnu. Pletu hladce a před koncem dvě oka. Zase spletu a poslední upletu obratce. Takto upletu 6 řad a na jehlicích mi zůstane 61 ok. 6 řad s ujímáním mám hotovo. Na jehlicích mám 61 ok. Teď si upletu ještě řadu hladce a kalhotky si spojím dohromady. Tak do konce hladce. Krajové oko bude obratce. Spojím si kalhotky dohromady. K jedno očko z pravé jehlice si přesunu na levou.
a tato dvě očka spletu dohromady hladce. Dopletu si do konce řady hladce. Tak do konce řady si dopletu hladce. Poslední krajové oko potom upletu obratce. A dál pletu 21 řad lícovým žerzejem. Takže otočím. A od téhle řady budu počítat 21 řad lícovým žerzejem. Takže pletu první řadu, krajové oko sejmu. A pletu až do konce řady všechna oka obratce. Až do konce řady obě dvě nohavičky už mám vlastně spletené dohromady, takže pletu až do konce obratce. A tohle bude první řada z 21. Na jehlicích mám 121 ok a pletu 21 řad lícovým žerzejem. Teď budu plést druhou řadu. A ta bude hladce. Krajové oko sejmu. A až do konce pletu všechna oka hladce, jen poslední pletu obratce. Tak. Upletu 21 řad lícovým žerzejem. Mám upleteno 21 řad lícovým žerzejem a v této řadě budu očka splétat. První oko sejmu. Druhé upletu. A první přes něj přetáhnu. Teď budu splétat celou řadu po dvou očkách. Konce řady splétám po dvou očkách. Očka mám spletené a teď si upletu ještě tři řady hladce. Sejmu a pletu tři řady jen hladce. Až do konce a pak další dvě řady dohromady tři hladce. Tak a teď si můžu kalhotky ukončit. Udělám si pružný okraj z nahazovaných oček. Přetáhnu na
navázované očko a první očko nahodím opletu obratce, přetáhnu a ještě jednou přetáhnu. Nahodím od sebe opletu obratce, přetáhnu nahozené očko a to první upletené. A zase nahodím od sebe upletu obratce. Nebo si můžete ukončit nějakým vaším způsobem. Teď už kalhotky jenom sešiju. Sešiju nejdřív nohavičky. Pak si tady takhle ohrnu dolů. Přišiju tady k tomu. Tak nejdřív sešiju takhle nohavičky k sobě. Jednu. A pak druhou. Zahubkovaný okraj si takhle zohnu dovnitř. A přišiju. Kalhotky mám sešité a do pasu si upletu takovou šňůrečku na svázání, takovou dutinku. Je pletená ze 4 oček, takže si nahodím 4 očka a pletu je pořád hladce tímto způsobem. Já upletu 4 očka hladce a posunu si je na druhý konec jehlice a zase je pletu hladce. A zase si je posunu na druhý konec jehlice a pletu hladce. Posunu na druhý konec jehlice. A takhle pořád dokola do potřebné délky šňůrky. A tady tímto způsobem se mi tvoří taková dutinka. Ke kalhotkám jsem ještě upletla takové kšandičky. Jsou pletený na 10 oček, nahozených 10 oček a délka je 24 cm. Nahodím si 43 oček. A upletu lém z vetříku do výšky 3 cm. V další řadě si rovnoměrně přidám 6 oček. Krajové oko sejmu. Pletu hladce.
přidám si tak, že jedno očko rozpletu vždycky. První. Druhá. Třetí. Čtvrté. Šesté. Dopletu řadu do konce. A v další řadě budu pokračovat obratce. Krajové sejmu a pletu do konce řady obratce. Další řadu pokračuju hladce. Takže od tohoto lemu, který je pletený vroubkovým vzorem, budu pokračovat lícovým žerzejem a upletu si lícovým žerzejem do výšky 16 cm. Mám tady upleteno 16 cm. Dohromady i s lemem. A ten lícový žerzej od lemu sem mi vyšel na 34 řad. Takže si upletu 3 cm vroubkovým vzorem lem a dále pak lícovým žerzejem 34 řad. To znamená v lícové straně pletu hladce a vroubové obratce. V další řadě si zavřu očka. Zavřu si z každé strany 11 oček. Takže si sejmu. Jedna. Dvě. Tři. Čtyři. Pět. Šest. Sedm. Osm. Devět. Deset a jedenáct. A dál budu pokračovat,
až do konce latce. Poslední krajové oko pletu vždycky obrace. Točím. A ukončím si 11 ok z druhé strany. Oko sejmu, upletu, obrace a přetáhnu. Druhé oko. Třetí. Čtvrté. Šesté. Sedmé. Osmé. Deváté. Desáté. A 11. A do platu obrace. Dále budu pokračovat pružným vzorem. To znamená oko hladce, oko obrace. Ale z každé strany si ještě očku přidám. Uplatu sejmu, uplatu hladce, rozpletu obratce, hladce, obratce, hladce, obratce, hladce, obratce. Obratce, hladce, obratce, hladce, obratce, hladce, obratce, hladce, obratce. Obratce, hladce, obratce, hladce, obratce. A tady zase tohle oko rozpletu na hladce, obratce a krajové oko upletu obratce. Druhou řadu pletu, tak jak se mi očka jeví. Krajové sejmu. A pletu hladce. Obratce. Hladce. Obratce. Hladce. Takže nad hladce pletu hladce a nad obratce obratce.
okrajové obratce. Pořád pletu pružným vzorem a ještě jednou si přidám dvě očka. Takže si rozpletu na dvě. A pokračuju tak, jak vidím, obratce, hladce, obratce, hladce. A ještě jednou si rozpletu jedno oko. Krajové pletu obratce. A od další řady pokračuju 9 řad pružným vzorem, to znamená oko hladce a oko obratce. Hladce obratce, takže tady mám obratce a tady bude hladce. Pletu nad hladce, hladce a nad obratce, obratce. Celkem 9 řad. Mám upleteno 9 řad pružným vzorem. A budu si ukončovat zase takovým pružným způsobem s nahazovanými očky. Krajové oko sejmu. Tady mám očko obratce, takže si nahodím od sebe. Upletu obratce, přetáhnu nahozené očko a první očko. Tady je hladké oko, takže si nahodím k sobě, pletu hladce. Přetáhnu nahozené oko a krajní. A zase obratce nahodím od sebe, upletu obratce, přetáhnu nahozené oko a krajní. K sobě. A teď si upletu ještě jeden úplně stejný dílek. Tak mám upletené oba díly svetříku a teď si tady ve stejné rovině označím markerem a sešiju si odsud k průramku, tady si nechám volno na rukávek. A tady si sešiju takhle vrch s roláčkem. Na druhé straně taky tak stejně. Sešiju si k markeru volno k rukávku. A tady si sešiju. Svetřík je sešitý a tady jsem si už upletla jeden rukávek. Tady si do kolena beru oka na druhý rukávek. Tři, čtyři, pět, šest, sedm.
14, 15. A beru si 24 oček. Ten počet nemusí být přesný, jak to každému vyjde. A teď budu plést kruhovými řadami do délky rukávku 9 cm, jenom hladce. Takže po kruhu 9 cm hladce. A potom ještě udělám lem a vroubkovým vzorem. To bude řada hladce, řada obratce a ten bude široký 3 cm. Takže 9 plus 3 rukávek. Kdo nechce plést do kruhu, může si rukávek uplést zvlášť a potom ho do svetříku všít. Rukávku mám upletenou 9 cm. Teď budu plést lem a ten udělám vroubkovým vzorem. Takže budu plést řadu obratce a řadu hladce. Jedna kruhová řada obratce. A druhá hladce. A tímto způsobem upletu ještě 3 cm lemu. 3 cm lemu vroubkovým vzorem. A ukončím to zase pružně s nahazovanými očky. Takže sejmu a protože tady mám očka obratce, tak odnahodím od sebe. A tímto způsobem si rukávek zakončím.